Dobrý den, jsem ráda, že jste stále s námi, začíná týdeník z Uherského Hradiště. Obyvatelé ulic sousedících s Uherskohradišťskou teplárnou se dočkají podstatného kroku ke snížení prašnosti ze skládky uhlí. Zařízení snižující prašnost pomocí vodní mlhy jde aktuálně do ostrého provozu. Nejen obyvatelé ulice na zápovědi ochrání před prachem ze skládky paliva místní teplárny další novinka, její jedinečná mlžící stěna. O realizaci se zasloužilo město i samotná teplárna. Mlžná stěna není první řešení toho stavu. Je to součást širšího řešení, kdy byla vybudována zelená nebo vysazená zelená stěna, která má oddělit skládku od okolního prostoru. Samozřejmě bylo potřeba upravit i návoz paliva tak, aby nevznikala ta velká hromada, která vždy v tom prostoru byla, takže palivo se přiváží průběžněji a i to snižuje tu zátěž. Novou mlžící stěnu tvoří tři ocelové sloupy o výšce 10 metrů. Na vrcholu jsou vysokootáčkové rotační hlavice doplněné ventilátorem, které se otáčí vpravo i vlevo a tím vytváří jemnou vodní mlhu. Ta skrápí skládku uhlí i otevřenou manipulační plochu. Clona vodní mlhy na sebe váže prachové částice unášené větrem. Ty rychle klesnou k zemi a nešíří se volně ovzduším. Já věřím, že to bude velmi účinné opatření. Proběhl zkušební provoz, byly odladěny všechny detaily a těším se na ten rozdíl, který určitě lidé nejen v ulici na zápovědi zaznamenají. Stěna bude v provozu celoročně, a to i v zimním období. Velkou výhodou je energetická nenáročnost a nároky na kvalitu, čistotu a spotřebu vody. Dohromady všechna ta opatření budou mít ten efekt, že zatížení poletavým prachem v Uherském Hradišti se výrazně sníží. Nyní má město v plánu důkladně sledovat efekt mlžící stěny a optimalizovat její chod. Zásadních změn dozná informační a navigační systém města. Ten dosavadní už je zastaralý a neodráží aktuální grafický manuál. Na montáži a instalaci prvků se bude pracovat i v zimě. Vítejte v Uherském Hradišti. Tímto nápisem vedeným i v anglickém jazyce budou už brzy do slovácké metropole nově vítat velké uvítací tabule. Soutěž na design a výtvarný návrh informačního a navigačního systému města byla vyhlášena v září minulého roku. Předmětem byl designový a výtvarný návrh prvků umístěných na vybraná místa. Myslím si, že je to jedna z věcí, o které jsme předem věděli, že si zaslouží nějakou obměnu, a to zásadní. Nejdříve jsme chtěli ale změnit vizuální styl města, to proběhlo redesignem loga a zpracováním nového logomanuálu. Na návštěvníky bude nově čekat ve městě 11 rozcestníků, 3 informační tabule s mapou města nebo 58 tabulek označující kulturní památky. Instalováno bude také 7 výlepových sloupků pro příspěvkové organizace města. Předpokládaný termín ukončení prací je duben příštího roku. Realizace tohoto informačního navigačního systému je dalším příspěvkem města k větší, řekl bych, kultivovanosti toho veřejného prostoru a já doufám, že se bude lidem líbit. Náklady na obměnu systému dosáhnou více než 2 miliony korun a zahrnují i tabule a směrovky s označením ulic, navigační značky v dlažbě, informační totemy nebo zastávkové označníky. Polovinu by měla pokrýt dotace Národního programu podpory cestovního ruchu v regionech. Město se na konci prázdnin pustilo do vylepšení výběhu pro psy v Jarošově na Markově. V úpravách pokračuje i nadále. Se zlepšováním podmínek při venčení psů začala radnice už v loni. Nejdříve do vytipovaných veřejných prostor ve městě nainstalovala 10 stojanů na papírové sáčky na exkrementy. Na podzim loňského roku začalo vznikat dnes už velmi oblíbené a využívané hřiště na ulici Revoluční, kde je několik překážek pro volný výcvik psů. Tentokrát se modernizace dočkalo i hřiště pro psy v Jarošově. Doplňujeme překážky, vzniká tady i jakýsi psí záchod.
samozřejmě instalujeme podhrabávací desky, zkvalitňujeme oplocení, tak aby měli možnost lidé ty psy venčit jinde, mimo prostor, kde se pohybují zejména malé děti, což bývá velmi nepříjemné. Rekonstrukce celého hřiště vyšla na 164 tisíc korun. Kromě opravy oplocení a nových herních prvků bylo v ceně vysázení dvou nových stromů a oprava mobiliáře. Pejskařů je v našem městě mnoho a já zaznamenávám řadu pozitivních ohlasů na všechny ty věci, které se postupně ve městě ve prospěch majitelů psů i psů samotných dějí. Městu jde nejen o bezproblémové soužití majitelů psů s okolím a zlepšování podmínek pro venčení, ale také o čistotu a pořádek. V průběhu července a srpna byly proto instalovány další 4 stojany na sáčky pro psí exkrementy, a to v ulici Na Morávce, v Tůních, u zimního stadionu a v parku u jezuitské koleje. Nejstarší uherskohradišťská základní škola UNESCO se pyšní vylepšeným prostředím. Slavnostní ukončení první etapy rekonstrukce odhalilo nové prostory za téměř 33 milionů korun. Po téměř čtyřměsíčním stavebním ruchu se konečně žáci a učitelé základní školy UNESCO dočkali nově zrekonstruovaných prostor. Město Uherské Hradiště zde totiž dokončilo první etapu oprav, které se dotýkaly zejména sociálního zařízení, rozvodu a bezbariérového přístupu. Součástí je i modernizace učeben, klíčových kompetencí, tak jak se jmenoval ten projekt, který jsme použili i při žádosti o dotaci. Ta modernizace učeben byla z části financována i z dotace, kterou město získalo. Jsou to úplně nové učebny, z toho jsou dvě pro výuku cizích jazyků a jedna pro výuku přírodovědných předmětů. Jsou tam nové interaktivní tabule, nový nábytek, nové zařízení, nové výukové pomůcky. Prakticky moderní učebny pro výuku v 21. století. Cílem rekonstrukce bylo zajistit nejen dobrý stav objektu, ale také příjemné prostředí pro žáky, kteří se díky modernímu vybavení mohou lépe vzdělávat. První etapa rekonstrukce základní školy UNESCO stála bezmála 33 milionů korun, pokračovat budeme druhou etapou, která proběhne v rámci možností organizace výuky v příštím roce. Druhá etapa se bude týkat levého křídla, kde dojde k rekonstrukci sociálního zařízení, rozvodu, bezbariérového přístupu a navíc hygienického zázemí tělocvičny. Město do oprav školy investovalo od roku 2012 už 68 milionů korun. Uherskohradišťská nemocnice získala od nadace Synodšek v hodnotě 200 tisíc korun. Za finanční prostředky nakoupí lůžka na jednotku intenzivní péče pro děti. Po roku seniora, roku výživy, roku mozku a roku srdce přichází Uherskohradišťská nemocnice s celoročním projektem Rok dítěte. Jeho cílem je nejen prevence, vzdělávání, ale také nové vybavení. Projekt se rozhodli podpořit členové dobrovolných hasičů a klubu seniorů, které léta podporuje nadace Synod. Jsou to lidi, kteří ve spolupráci s nadací jim organizujeme výlety do různých hotelů, restaurací v našich rezortech. Mají to zcela zdarma a oni se rozhodli, že když teda jsou obdarováni, tak dají taky něco od sebe. Částka 200 tisíc, kterou společnými silami vybrali, poslouží ke koupi dětských lůžek na jednotce intenzivní péče. Ta nemocnice v tom Uherském Hradišti je pro ten náš region a chceme mít dobrá okresní nemocnice. A samozřejmě dobrá okresní nemocnice není jenom, když máte dobré vybavení, ale i když máte dobrý personál. A já si myslím, že ten personál máme dobrý, moc si ho vážím a moc jim za to děkuju. Dalším projektem nemocnice je také rekonstrukce vstupu do centrálního objektu chirurgických oborů, který bude v příštím týdnu dokončen. V Jarošově se sešli zástupci Uherského Hradiště a Zlínského kraje. Společně otevřeli nové chráněné bydlení, ve kterém už od 1. října bydlí 11 klientů. Tímto slavnostním přestřižením pásky se opět změnil život několika osobám se zdravotním postižením v Uherském Hradišti. Celkem 11 klientů se totiž přestěhovalo do nového chráněného bydlení v Jarošově. Přešli sem z domova Velehrad Buchlovská, 8 uživatelů a 3 z Kunovic Cihlářská. Příprava jarošovského chráněného bydlení trvala zhruba 3/4 roku. Nachází se tady celkem 3 bytové jednotky, které jsou plně přizpůsobené osobám se zdravotním postižením. Došlo ke kompletní rekonstrukci a navíc bylo vybudováno další podloží v podkroví domu.
nechybí ani bezbariérové prvky. Díky tomuto kroku se tak mohou další klienti co nejplnohodnotněji zařadit do běžného života i včetně pracovního uplatnění, pokud to jejich zdravotní stav umožňuje. V domovech tohoto typu mají možnost se více osamostatnit, mají možnost se starat o svoji domácnost. Samozřejmě to se všechno děje za asistence příslušných pracovnic, které to mají na starosti, ale určitě jim umožňujeme dále a více rozvíjet jejich osobnosti. Vytváření sociálních služeb typu chráněné bydlení je trend, který Zlínský kraj sleduje už několik let a je součástí koncepce rozvoje sociálních služeb pro roky 2015 až 2020. Koncepce má za cíl snížit kapacitu ústavních zařízení o 30% do roku 2020, aby tyto ústavy byly využívány pouze osobami s vysokou potřebou podpory. A když jsem si tady taky povídala s jednou uživatelkou, tak říkala, že třeba, nebo všimla jsem si, že měla krásně vyšité polštáře, tak jsem si ji ptala a ona říká, že to šila, vyšívala, ale že přestala. A přestala proto, protože neměla na to klid. A to bylo právě i díky tomu, že byla v tom velkém, pravděpodobně v tom větším zařízení. A tady tohleto přeci je víc zajištění soukromí. Další chráněné bydlení otevřou sociální služby 12. října v Kunovicích. Přijde do něj 6 klientů ze zařízení na Bělince. 20. výročí založení klubu důchodců oslavili jeho členové ve velkém. Na Den seniorů se sešli v Uherskohradišťském klubu kultury, kde na ně čekal bohatý program. Klub seniorů v Uherském Hradišti byl založený před 20 lety na penzionu na Kolárově ulici. Zpočátku jeho činnost spočívala pouze v oslavě narozenin. Po čase se ovšem situace změnila. Právě teď čítá klub na 330 aktivních členů. Je o to pořád obrovský zájem, o to členství, že už to musíme trošku usměrňovat, i pokud jde o obyvatele teda z okolních obcí, protože se snažíme, aby to bylo opravdu jenom pro hradišťáky. Na činnost klubu přispívá jak samotné město, tak i nadace Synod nebo Zlínský kraj. Jejich zástupci společně s aktivními seniory se proto sešli v Uherskohradišťském klubu kultury, kde společně oslavili 20. výročí založení klubu a Den seniorů. Na úvod zazněla známá seniorská hymna. Slavnostní odpoledne bylo zaměřené především na společné setkání seniorů, kteří si v pohodové atmosféře a u dobrého zákusku mohli povídat celé hodiny. Během dne si ovšem vychutnali i bohatý program. O něj se postarali manželé Osíčkovi z Lanžhota nebo Franta Uher. A já se na vás dívám, paní, vy byste zajíce mě hodili. Podívejte se na ty figury, co? Vy to máte na vrchu já, důle, no, to by byla svajba. V současné době klub organizuje pro své členy řadu akcí. Mezi ně patří například zájezdy, regenerační pobyty, sportovní akce, cyklový lety nebo turnaje v petangu. V nejbližší době by se měly jejich aktivity rozrůst o cvičení jógy. Slovácko si připomíná významného rodáka. V domě v Mařaticích, kde skoro před 90 lety rozjel podnikání s nakládanou zeleninou, vznikla kniha o Otakaru Machálkovi. Jejím autorem je spisovatel a muzikant František Ilík. Otakar Machálek je významná osobnost nejen z hlediska samotného regionu Slovácka, ale i celé republiky. Co ho dovedlo k založení známé továrny na zpracování zeleniny, popisuje kniha od Františka Ilíka. K jejímu napsání ho inspirovalo, že se přestěhoval do domu, který Machálek nechal postavit. Na knize autor pracoval téměř 3 roky. Se synem Otakara Machálka během této doby nazbírali nespočet informací i dobových fotografií. On měl byl zajímavý život od dětství až vlastně nakonec, bylo tam spoustu takových tragičtějších záležitostí. A tak jsem, když jsme nad tím s jeho synem Janem Machálkem sedávali a vzpomínali tady tu historii, tak říkal, to by stalo aspoň pro takový dat, jako samizdat pro rodinné účely a pro takové znalce místní historie. Nakonec ovšem vznikla plnohodnotná kniha, ve které zájemci najdou informace, jak Otakar Machálek začal v Mařaticích ve 20. letech minulého století podnikat s velkovýrobou nakládaných okurek a zelí. Na konci 30. let založil se svými švagry novou firmu na zpracování zeleniny. Jenom to postavili, došla válka, tak hned v prvních dnech
okupace šel na gestapo a tam samozřejmě mu dali tvrdě najevo, že bude ostře sledovaný, takže oni věděli, že prostě ta továrna pro tu válku jako potravinářský průmysl je velice důležitá. Že? Takže to byla potom otázka osobní diplomacie. Takže tu válku přežil, no a pak potom přišla 48. znárodnění. No a pak se těchto lidí, kteří tu továrnu jako vedli, tak potřebovali zbavit. Machálek byl v roce 1950 zatčen a odsouzen na 3,5 let ve vykonstruovaném procesu. Po propuštění z vězení pracoval jako dělník a vrátný. Zemřel v roce 1967 na selhání srdce. Takže ten život byl jako, a tam to popisuju, jako skutečně jako pohnutý. Firma, která funguje dodnes, podpořila vydání této knihy. Její zástupci, členové rodiny a další obdivovatelé se dokonce sešli v domě čísla popisného 67 v ulici 1. máje v Mařaticích, kde knihu pokřtili. Kdo by čekal, že šlo o křest tradičním šampaňským, se mýlí. Šampaňským jsme si připili, ale jsme ho na tu knížku nevylili. Byla pokřtěná kečupem. Byla to taková jako trošku jako humorný nádech to měla. Kniha, která se věnuje Otakaru Machálkovi a jeho životě, je už teď k zakoupení v městském informačním centru nebo v místním knihkupectví. Milovníci četby si opět přišli na své. V Uherském Hradišti se v rámci týdne knihoven uskutečnil oblíbený bazar knih. Tentokrát nabídl více než 1600 svazků. Vše za 5 korun. Speciální nabídka přilákala desítky lidí do Uherskohradišťské knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana. Konal se tam tradiční bazar vyřazených knih. I když bylo původně v plánu ho opět situovat za knihovnu, počasí tomu především dopoledne nepřálo. V bazaru byly ke koupi téměř 2000 knih. Že byl o zašlé svazky obrovský zájem, dokázal už po hodině počet prodaných kousků. Myslím si, že jsme odnášeli tak asi 5 beden. Tak když to spočítáme, že do jedné bedny se veze 40 knih, tak to mohlo být zhruba 200 svazků. Ve středeční nabídce převažovala beletrie. Nechyběly také některé knihy z naučné literatury nebo LP desky. Stejně jako na minulých bazarech šlo o věci, které už čtenáře tolik nezajímají. Když si totiž knížku po dobu 2 let nikdo nevypůjčí, putuje do depozitu. Pokud zde bez povšimnutí leží dalších několik let, knihovna ji vyřadí. Zpočátku jsme ho dělali jenom jednou ročně. A teď vlastně se to rozšířilo, takže bazary se konají nejenom tady v hlavní knihovně, ale u nás na pobočkách minimálně každá ta pobočka 2x ročně, čili určitě 5-6 bazarů jako proběhne. Bazar knih se tentokrát uskutečnil v rámci týdne knihoven. Není to ovšem jediná akce, kterou knihovna uspořádala. Během celého týdne proběhla řada přednášek a v pátek si připomene sté výročí od založení Československa zasazením stromu republiky. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Už teď pro vás chystáme další aktuální zprávy z Uherského Hradiště. Naschledanou.